Dobrý den, vítejte v Sojovicích. Dnes pro vás mám dům o podlahové ploše 118 metrů čtverečních a pouze 15 minut od Prahy. Pojďte se na něj společně se mnou podívat. Dům obsahuje 3 bytové jednotky, které můžete využít jak pro prarodiče, tak děti, které již potřebují vlastní soukromí. První jednotka je o dispozici 2KK a velikosti 43 metrů čtverečních. Druhá jednotka o dispozici 1KK a velikosti 18 metrů čtverečních je ideální například pro přespání návštěvy. Poslední jednotka je umístěna v podkroví. Je o dispozici 2KK a velikosti 57 metrů čtverečních. Pokud vás dům zaujal, a já věřím, že ano, ozvěte se mi. Rád se s vámi potkám na osobní prohlídce.